Doteď nevím, co se stalo. Měl to být pouze standardní postup. Obyčejný pátek. Don Gustavo a já. Vůdce černožské mafie a vůdce ta normální. Pokaždé, když se na to vzpomenu, dělají se mi mžitky před očima. Neuvěřitelná. Jistě to každý zná. Sucho v ústech a myšlenka na to jediné, co vás naplňuje. Vy a parťák, nikdo jiný. Byli jsme lidově klidní. Při pohledu na nás by sotva kdo tušil, že se něco pokazí. Každá žena, která nás viděla, tak tiše zdychala. A každý muž nahlas žádl. Po celý život jsme byli parťáci, amigos. Sicilská mafie se na nás nechťopala. Mysleli jsme si, že nás nic nemůže ohrozit. Celý život dělat jednu práci. Co se stane? Opak byl ale pravdou. Stalo se nečekatel. Náš příběh skýtá mnohé ponaučení. I takový zkušení magnáti, jako jsme my, dokážou chybovat. Je důležité dát hodně času přípravě a nic nepodcenit. Je po všem. Zklamali jsme sami sebe. Já vím. Ale lafláč je taky cesta. Jako za money. Alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be to you.